Zdarec, jmenuji se Mr. L a vítám vás u regamingového deníku LARPera. Je 10. prosince, válka skončila a na území Dlouholesí zůstává jen zbytek spojeneckých armád. Teď si ale půjdou po krku i bývalí spojenci, země Rolden a Limpava, protože obě země chtějí jednu z největších a nejbohatších zemí pro sebe. Poslechněte si popis frakcí od hlavního organizátora. Limpava! Modernizující se, dopředu uvažující a bohatí Rolden. Který jsou na parkovišti. Tyto dvě frakce se musí nenápadně pokusit vyplnit co nejvíc Dlouholesí, získat nějaké ty poklady a nakonec i ruku princezny. Bystré Dlouholesí jistě všimlo, že jsou tu ale i jiné armády. Tyto jiné armády. Konkrétně úžasní plnitelé z Lubeckého dobrovolného sboru, občané republiky, vyhnaní horale, potulní zasama a nájemní. A takhle už vypadalo parkoviště před McDonaldem, kam se sjeli všichni larpeři. Ale kam se vlastně sjeli? Sjeli se na akci, která se jmenovala Za krále a proti králi 12, barské války. A konala se v Praze v Divoké Šárce. Hlavními organizátory byli Dicer a Žabák ze skupiny šáreckých zbojníků. A tady už můžete vidět přesun na první bitvu. Vidíme jednotky střelců, jak můžete vidět podle modré zástavy a podle toho, že většina z nich nese si luk, občas nějakou kuši. Vidíte, že i prostředí bylo malebné, uprostřed Prahy, údolí Divoké Šárky. A tady už vidíme jednotky roldenských se svými typickými dlouhými kopími, které, jak budete moci později vidět, si v bitvě velice hodily. Také si můžete povšimnout, že všechny zbraně jsou měkčené, z čehož vyplývá, že se tady jedná o dřevárnu. I když paradoxně dnes už se zbraně právě měkčí a nevyrábí jen ze dřeva. Rolden a Limpava si před první bitvou samozřejmě vybrali své první spojence. Více už z úst hlavního organizátora. Alespoň někteří z vás hráli na základní škole vybíjenou. Tak, princip je pak jednoduchý. Limpava nebo Rolden, se dovíte, volí první a vyberou si jednu z těchto shromážděných armád. Například řeknou, například udatný přemysl řekne... Chci lesany! Třeba. Řeknou a jdou k ním. Prosím vás, v rámci toho příběhu to znamená, že platil, zaplatil cokoliv, my to neřešíme. A například se nikdy nemůže stát, že ta armáda řekne... Sorry, brácho. A klíčový prvek, který vy si musíte uvědomit je, potom proběhne několik questů, pár polních střetů a tak, a pak se zase prohodí. Klíčový prvek je ten, že vy budete stát proti bitvě proti různým nepřátelům. Samozřejmě Litova a Rodem jsou vždycky proti sobě. Takže teď už víme, co nás čeká, můžeme se vrhnout do první bitvy. Jak víte, Rolden využívá svá dlouhá kopí, nechává přijít Limpavu. Limpava postupuje. Rozbíhá se do řady a tady jste mohli vidět nádherný pád. Průlom řady. Tahle bitva byla opravdu tvrdá, vidíte, že každý má aspoň střelbu železnou, prošívku. Protože se do toho jde vážně natvrdo. Tak, tady právě tihle dva borci zjistili, že jsou vlastně spolu. To jsou spojenci. A vidíte, že takovýto střet je rychle hotov. Tak, další bitva. Tak, občané se formujou. Vidíme pravé křídlo. Vzadu můžete slyšet protomejsek, který se diví, protože jsme téměř uprostřed střetu. Horalů, tady s občany Svobodné republiky. Občané vítězí, hlavně díky svým dlouhým zbraním, tamhle můžete vidět cep. Teď občan obírá mrtvolu, mrtvola se brání, nechce se nechat obrat. Přibíhá Melian. Máme lahé? To je
je 3D, běží mezi námi. Tak, aby dva pokrašeli si mohli vidět krásnou střelu ve výskoku. Kopí byly velmi užitečná. Ani s obřím štítem se mu nepovedlo projít přes ně. Teď můžete vidět, jak Melian byla objevená v lese a už se poníženou. Zkuší toho moc nenadělá a nakonec ji tady dohnali. Už zase řítí se na nás. Tady proto jsou tady nešťastný, že se nás řítí. A tady tady jeden ze střelců, ne že by patřil do střelců, ale má kuši. Střílí. Ano, raduje se, vychytal šíp. Celá akce byla složena z mnoha bitev, questů a šarvátek. Upozornili krále. Zemi jsou momentálně královská vojska, takže si jim nikdo nedovolí polní střet. Proto velitelé obou dvou stran přistupují k vychytralým diverzním akcím, jako jsou různé drobné přepady, vylupovačky a podobně. Tak, teď jste mohli vidět, co řekl organizátor o tady té další minihře, questu. Už vidíte vlastně jednu malou skupinku, která vyhrává. A teď tady další skupinka jde proti skupince z druhé armády. Jsou to hralé a proti ním jsou rytíři. Ne, opravuji se, nejsou to rytíři, jsou to střelci. Teď jsem to poznal podle toho tabardu. A střelci jsou poraženi. Jediný přeživší je od Horalu. Tak, teď tady smíšená skupinka. Vidíme tam už nějaké rytíře, to už jsou opravdu rytíři. S nimi od cepem, ten je od občanů. Vidíte, že ten cep je opravdu hodně užitečný. Takhle se krásně oběhli. Už jenom dodělat lučišníka. Tak a potom se celé dvě armády přesunuly lesem na jinou louku. Teď pohled. Konečně vysvětlo sluníčko, takže pohled na armádu. A tady můžete vidět další quest, když šlo vlastně o zlatý důl. Vidíte, nese si svoje zlato v podobě žlutého balónku. A kolem dolů se strhuje několik šarvátek. Ale všechny víc zajímá zlato, takže... Ano, lučišníci tady z dálky ostřelují. Občas nějaký střet, ale všichni spíš chtějí si odníst co nejvíc balónků, tedy zlata. Tak ještě si nějaký vemte. Víte, že neběží nějak rychle, ale přece jen v těch zbrojích není úplně to ideální. A teďko tady se přesuneme, nebo schyluje se k dalšímu střetu. Přesuneme se s armádou Limpavy. Právě jste mohli vidět fotografa v černém plášti. Je takovým dobrým zvykem, že fotografé mají právě takový černý, šedý nebo podobný plášť, aby se to netlouklo s akcí, s její dobou nebo jejím světem. Tak a teď se tady schyluje k další bitvě, můžete vidět zástavu střelců, jak vle ve větru. Začal foukat vítr, takže zima byla ještě o něco nesnesitelnější. Záviděl jsem všem zúčastněným jejich prošívky, které je aspoň trošku izolovaly od toho nepříjemného mrazu, co byl okolo. Tak, zde stojíme právě za zády Roldenských, kteří se seskupují. Jdou tady mezi břízky. Kopí ve středu, lučišníci hezky za ně. A štíteři po stranách. Něco více o strategiích si řekneme v některém z příštích dílů, kde se budeme víc zaměřovat na boje. Nyní je to spíše informační video k této akci.
teď vidíme jeden z dalších questů, kdy měli armády za úkol zachránit šlechtice, představované hlavní organizátory, nejenom hlavními. A jak můžete vidět, šlechticům se vůbec, ale vůbec nechtělo. Tady můžete vidět hlavního organizátora, jak je vlečen přes celou louku. Opravdu si to užívá. Tak, a tady druhý hlavní organizátor, žabák, se také nechá táhnout. Tak a opět další zbytev. Ano, údery o štít do kroku. Jednak usnadňují sformování, ale hlavně je to psychologická hra s nepřítelem. Jednotka střelců střeluje, tak můžete vidět zástavu, tentokrát je to zástava Roldenu. Tak a už se struhuje k bitvě, štít na štít, kopinici se snaží mezi nimi proklouznout. Stále můžete vidět zástavu v podobě ruky. Tak a touto bitvou bychom se mohli s akcí Za krále a proti králi rozloučit. Určitě napište, jestli byste chtěli další podobná videa. A nezapomeňte si rozkliknout popisek videa, kde najdete užitečné odkazy. Nejenom k tomu, co je to LARP, ale také k této konkrétní akci. Já se s vámi loučím a zase někdy čau.